Den otevřených dveří na lékařské fakultě, který pořádáme dnes 12. ledna. Začal od 9 hodin, máme ve dvou skupinách od 9 jedna a jedna od 11 hodin, kdy jsou studenti nejprve informováni o škole, o naší lékařské fakultě, o přijímacím řízení a následně jsou rozděleni podle zájmu k prohlídce teoretických ústavů tady na budově kampusu nebo v budově v Šimkově ulici, případně mohou zavítat na stomatologickou kliniku ve fakultní nemocnici. Dne otevřených dveří se zhruba zúčastnilo 600-700 uchazečů a rodinných příslušníků.